vzpomenete si ještě, jak jste reagoval před lety, když vám režisér Jindřich Šimek zavolal a oslovil vás, abyste složil hudbu k muzikálu Popelka? To si vzpomenu velmi, jako by to bylo včera, protože jsme se sešli s Jindrou, moc jsme se neznali v té době, seznámila nás Hanka Křížková. A když mi vylíčil svoje smělé plány, tak já jsem se tak jako pousmál, jsem říkal určitě. A pod heslem slibem nezarmoutí jsem říkal, jasně to uděláme. A když jsem pak zjistil, že se ty všechny jeho plány, které mi přišly v té době úplně z jiné planety a když se začaly postupně realizovat, tak jenom jsem se skláněl v údivu, co všechno je možné a pustili jsme se do plné práce a myslím si, že ten výsledek stál za to. Jak se vám hudba pro muzikál Na ledě Popelka skládala? Ona to snad ani nebyla vaše úplně první Popelka. Jako muzikál ano. Nebyl to ani první muzikál, ani první Popelka, ale Popelka jako muzikál to bylo první. A skládalo se hezky, to není nic hezčího, než psát pro děti, než psát s vědomím, že by se nad tím mohl někdo usmívat, ale myslím teď v kladném slova smyslu. A než psát věci, které můžou rozleskat sál a vůbec to vědomí té sportovní haly, která jako není úplně jednoduchý soupeř, tak to je taková výzva velká pro skladatele, si myslím, dvojí nás. Zpíváte si někdy z toho nějaký hit? Vzpomenete si? No, každou chvíli, taková ta hudba má takovou vlastnost, že uvízne v hlavě, aniž by to člověk chtěl. Pořád se mu vrací, takže stačí to někde zaslechnout a vrátí se mi nejenom ty doby, kdy jsme to dělali, ale vrátí se mi i ty melodie a tak to člověk z hlavy nemůže dostat. Jak se vám spolupracovalo s Václavem Koptou, který je autorem textu? S Václavem Koptou se známe strašný léta, se známe od 15 let, chodili jsme spolu na konzervatoř, on teda o rok níž a na jiný obor, ale on už tehdy se projevoval jako bavič, a jako velký showman a hlavně jsem objevil už v té době, jako to bylo třeba 16, tu jeho neuvěřitelnou schopnost ve zkratce a ve verších vystihnout divadelní situaci a to je strašně vzácný a když tomu přečtu ještě jeho neuvěřitelnou rychlost, s jakou on pracuje, že já mu dovezu demo snímek a než dojedu domů, už to mám v mailu, nebo v té době jsem mu dovezl kazetu, když jsme to takhle začínali. Tak je to spolupracovník z říše snů. A mluvíte mu do jeho práce? Voláte ho třeba Vašku, tohle udělej jinak, tohle není no, dobrý? No, to je taková, ona je to taková trošku skládačka, takové pucle, že on něco napíše a k tomu dodělám hudbu a teď zjistí s tím, že třeba jedna fráze by potřebovala trošku prodloužit, nebo je tam oslabiku více, méně. A to je potom, tyhle úpravy jsou docela jednoduché. Když jste byl malý kluk, tak patřila Popelka mezi naše oblíbené pohádkové hrdiny, hrdinky. No tak já, když jsem byl malý kluk, tak jsem měl spíš Vinetu a měl jsem různé fotbalové brankáře, já jsem toužil být brankář. A moc v těch Popelkách jsem nejel, ale pokud ano, nebo aspoň si nespomínu, ale pokud ano, tak rozhodně ta Popelka patří do toho nejzlatějšího filmu. Nechtěl byste si v muzikálu Na ledě Popelka taky zahrát? Ne, já bych už jako s ohledem na producenty a na lidi, kteří v tom mají nějaké peníze, tak kdybych já vystoupil jako aktivní umělec a začal zpívat, tak myslím, že to už špatně dopadlo. V muzikálu účinkuje také vaše žena, Dana Morávková. Ta vám naopak třeba mluvila do vaší práce? No, dala nějaké připomínky? Ona je spíš takový první arbiter, kdy já ještě to mám jako nehotové a v nějaké demo verzi, tak ona je první člověk, který jako, kdo to slyší, kterým to pouští, má přesně na jejich výrazu očí a jak se stahují tady kruhové svaly okolo úst, tak tam poznám, jestli je všechno v pořádku, anebo jestli se na to mělo ještě trošku sednout.